Drž a výdech. Ty vole, teď je to hnusný. Co na tom máte na tomhle listí? Kámo, má to ozdravný účinky, třeba střeva, ty to čistí. A tak střeva čistí i cibule a z toho se často nemotá kebule. Kurva, Švéde, přestaň mluvit v rýmu. Lehni si na podlahu, relaxuj a koukej na obláčky dýmu. Tak jo. Seš v pohodě, Švéde, nic se ti nestane, není ti blbě. Nehodíš šavly, nevtrhnou sem lidi z narkotik. Nebudeš do vězení ani k soudu. Ne, jenom lež a koukej na obláčky čoudu. No ale moment. Já vím, že jsme tady kouřili celou noc, ale toho dýmu je tu trochu moc. Možná, že někdo špatně típnul cígo a tak v plamenech je teďko obývák. Ale oheň nikde nevidím, jenom dým a zase dýmu celá oblaka. Kluci, hoří! Neodpovídají, když na ně křičím na paka. Když tu náhle... Ahoj, ozvalo se z dýmu. Otočím se k nově příchozímu, respektive nově se přiznášejícímu. Vidím bílý vous a bílý šát, vypadá tak na 150. Usměvavá, vlídná tvář. Je to nejhodnější Michal? Ne, kolem hlavy má svatozář. To je Bůh, ty vole. Mám pro tebe dobrou a špatnou zprávu. Špatná je, že jsi zemřel, ta dobrá, že jsi neskončil tam dole. Nevěděl jsem, co mám říct, tak jsem jenom seděl. Dělám si z tebe prdel. Kdybys viděl, jak se teďko tváříš. Trochu jako ty pánbíčkáři, co to autobusem naprali do hospody u Huberta, já jsem na ně v nebeský bráně bafnul v masce čerta. Proč jsi tady, Bože? Chceš mě snad potrestat? Ne, jenom pokecat, nejsem stivý, Bůh, vás mám celkem rád. Kromě lidí, co žerou jabka, Švéde. Proč myslíš, že se vám tak blbě vede? Ty okretény jsem za to vyhnal z ráje a vy se tou sračkou budete furt spát do háje? Nikdy ne, pravda! Hele, ty drogy přestávají působit, budeme to muset trochu urychlit. Bůh ví kdy a jestli, se zase sejdem. Takže mi řekni třeba, co jsi dělal minulý týden. No, udělal jsem 6 zápočtů v 6 dnech. A dál? Řekl měnit se ve vzduch. O 7. den jsem odpočíval. Tak to seš Bůh. Počkej, vykřikl jsem ke zhmotňujícímu se obýváku. Mám spoustu otázek. Jaký je smysl života, kam kráčím a kdo jsem? 3 minuty. V hlavě mi zaznělo jen slem. Slyšeli jsme slovo Boží?